Ah, oh, nádherný ráno. Tak, dámy a pánové, všechny vás vítám. Já jsem Magic Sword a všechny vás vítám u tohoto úplně prvního mýho vlogu, který vlastně natáčím. Bydové, není to úplně můj první vlog, protože kdysi dávno jsem měl víc kanálů a žádný z nich nevyšel tak, jak jsem si přál. A teď jsem se vrátil. Takže jsem rád, že tady s vámi opět můžu být. A ty vole horší, ty opening jsem si asi představit vážně nemohl. No nevadí, každopádně. Takže vítejte u tohoto úplně prvního vlogu na tomto kanále, kde vám chci dát podat nějaký informace o tom, co na tomhle kanále můžete čekat, co se tady bude dít, jaké šílenosti se tady budou dít, co se tady všechno bude dít a blablabla, bla, bla, jo já už ke t... samý kraviny moment. Jo, perfektní. Tak. Každopádně důležitá věc, takže první řadě vám chci říct o tom, kdo vlastně jsem, Uh, co dělám vlastně, co, ta, co tady vlastně dělám, kdo jsem a odkud jsem se vlastně sakra vzal. Pro boha, protože určitě byste nečekali, že takový uh, strašný, že taková příšera, jako jsem já, by se ocitla tady na tom na YouTube. Takže jsem se rozhodl vám podat nějaký takový malý informace. Takže, uh, v první řadě, kdo jsem. Takže, jmenuji se, moje pravý, moje pravý jméno je Petr. Jinak, samozřejmě, je Petr a... Jinak se jmenuji teda Magic Sport, tak všichni víte. No a důležitá informace o mně je taková, že jsem hlavně Brony. Ano, dáme a panové, jsem Brony. A, a, to je důležitá uh, informace tohoto videa. Pokud byste neviděli, co je, co, nebo vlastně, kdo je Brony, tak to, je, to, by bylo, co, tak vám teda řeknu, uh, co to je, i kdyby to bylo teda trošku divný, protože Broník, Brony, ten pojem, ten zná snad každý na tomhle světě, i kdyby chtěl, chce, ať chce nebo ne, protože Broníků je doslova úplně celý, plný internet, jo? A musím říct, ta komunita je skvělá. Já sám jsem tam fakt šťastný. No a každopádně. Um, takže, kde jsem to skončil? Jo, jsem, uh, chci vám říct, že jsem brony. To je důležitá informace, nechci to nějak před váma tajit, než byste to potom zjistili, protože stejně byste to zjistili vzhledem k tomu, jaký mám obrázek uh, na tom, na kanále. No každopádně. Začneme odsud. Takže, uh, pokud byste neviděli, co nebo kdo je Brony, tak Brony je člověk, který prostě má rád a sleduje MLP, což je My Little Pony. A jo, já vím, vím co si tak všichni říkáte, je to šílený, je to divný. Existují lidi, kteří by si možná o, tě, o, tě, o, tě, o těch lidech mohli říct asi něco v tomhle stylu. O můj bože, Brony, pane bože. Nyní, je tohle vůbec možný, Dospělí lidi v té komunitě, normálně sledují seriál, který byl původně určený pro malé děti. Chápete to? A vlastně furt je. No a chápete to, pane bože, jak tohle může vůbec existovat? Zabíte mě někdo? No jo, přesně tak, takhle to občas může být, i když je pravda, že broníci už existují nějaký ten pátek, nějakou tu dobu, takže je dost že lidi už si na ty broníky zvykli. Ale kdo ví, kdo ví, to nemění nic na tom, že si lidi o můžou myslet, že jsou to naprostý cvoci, i když se najdou lidi, kteří to naprosto respektují a dokonce občas mají i rádi, protože jsou to příjemní lidi, jako ne, že ne. No a, no a to je teda ta důležitá informace, kterou jsem vám chtěl sdělit, protože musíte, prostě, musíte to prostě vědět. Protože uh, musíte to prostě vědět. Je to důležitý, chci, abyste to věděli. A pokud za, to, pokud za tohle to dostanu hodně hejtu, tak s tím počítám samozřejmě, protože sakra, je hodně lidí, kteří nemají rádi broníky a jo, já s ním počítám. A upřímně, je mi to jedno. Nebojím se žádný, žádných hejtů, ani takových blb, ani takových keců, prostě se absolutně vůbec nebojím. Možná. No. A každopádně, tolik k tomu, kdo jsem. Takže, co jsem to chtěl dál? Uh, co, jsem to chtěl, co jsem to chtěl dál, co jsem to chtěl dál? Jo, by the way, uh, by, jo, dál, chtěl jsem říct, uh, co se, chtěl jsem dál říct, že, uh, co na tomhle kanálu můžete očekávat, jdeme na to. Takže, na tomhle kanálu můžete očekávat různý gameplay, uh, videa, které budu natáčet. Kluci. Tak on. Dobrý. Budu natáčet různý gameplay videa, který se týkají různých her. Na většinou ty momentálně natáčím hry na mobily, protože můj počítač momentálně není, uh, není v provozu, kdyby mohl, moh natáčet. Takže to nepůjde. Ale. Budu ale každopádně, budu na tomhle kanále natáčet videa, uh, různ, uh, možná i let's playe, který se týkají her, většinou to budou videa, z her, který, prostě jenom jedno video, jednorázovky, protože jakoby na hrách, na hrách, na mobily není moc co ukazovat. Chci říct, že, uh, může, chci říct teda, že budu natáčet, budu natáčet hry a určitě jsem tam hodím jaký ten vlog, který by mohl být určitě fajn, bude to určitě super a určitě se to všem nebude líbit, protože jsem naprosto strašně řečník. Už teď to vidím úplně. Já už ani nevím, co bych ty konské cel. No, každopádně tolik no, tomu, co tady můžete očekávat. Vlastně, um, kromě těch gameplayů, co tady bude, jsem ob občas sem hodím, vzhledem k tomu, že jsem brony, tak samozřejmě nezapomenu i na svou komunitu a rád bych sem občas hodil sem tam nějaký to video z brony srazu nebo cokoliv nebo něco takového, aby i broníci viděli že jsem na ně nezapomněl, což je důležitá věc pro mě. A e, to právě taky kvůli tomu, že, vidět, že tyhle, vlastně tenhle kanál není určený jenom pro celou veřejnost, ale je to taky určený pro ty, právě pro ty broníky, aby se měli když tak na co dívat. Vlastně i když ty ale nevím, na co by se asi dívali, protože <laughs> ty videa ty vole budou mít tak strašně málo zhrnutí a budou tak málo kvalitní, že to nestojí za to. Ale hej, nez, neznamená to, že se nebudu snažit. No a budu teda natáčet ty videa, i gameplay videa a vlogy, a asi to bude, asi tolik k tomu, to bude asi všechno, i možná jsem tam, samozřejmě občas padne ještě video, jiný video, co se týká poníků, samozřejmě, ale to bude asi jen fakt, jenom občas. Jinak, větši, jinak většinou to převážně budou ty gameplay videa, na který, na který se všichni určitě moc těšíte, pardon, a já osobně se nemůžu, moži, já, už, já, osobně se, já, ne, já osobně se těším, až budu natáčet, upřímně řečeno baví mě to, a teď je vlastně k tomu, vlastně k, tém, k tomu, co jsem chtěl ještě říct. Pokud vím, že existuje spoustu lidí, kteří broníky rádi nemají, hlavně ti lidi na YouTube, ti hejtři, kteří existují, viděl jsem youtubera, který ku jako příkladu, nevím, jestli si dělal srandu nebo říkal pravdu, každopádně o sobě řekl, že je brony, a potom, tam naš, a potom jsem tam viděl spoustu hejtů, kteří tam byli, a ne, ty, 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 ty komentáře nebyly zrovna hezký. No, každopádně na takový, já jsem samozřejmě připravený, nemůžu se už na ně dočkat, až si je přečtu a všem poděkuju za to, že mě absolutně nemají rádi. Bude to super, už se na to nemůžu dočkat. Ty kráso. Ergo, už to úplně vidím. Úplně ty nádherný komenty, ty uh, normálně s podpisem. Seď buzná, uh, ne, nemám tě rád, vypadni odsud a podobně. Jo, to bude nádherný. Už se nemůžu dočkat, až, až všechny ty, ty, ty komentáře zmažu. Ha. To bude super. Vím, co si teď myslíte, že jsem možná jenom obyčejný malý kit, který tady jenom ze sebe dělá hlupáka. Ale já s největší upřímností se opravdu snažím o něco, jako by opravdu chci něco na YouTube. No, nedá se říct, dokázat, protože ty ty S tím, co tady předvádím, to asi moc nedo, nedokážu. Bůh ví, jestli tohle video vůbec někdo bude sledovat, ty jo. Každopádně, to je asi všechno k tomu, co jsem vám chtěl říct. Řekl jsem vám všechno o tom, co na tomhle videu můžete očekávat, řekl jsem vám, kdo jsem, abyste věděli, co tady můžete, co tady občas můžete jen tak uvidět. No, a to je asi k tomu všechno. Každopádně, ještě k tomu. Vám jenom bych chtěl ještě říct, že samozřejmě existuje spoustu jiných bronických youtuberů, jak zahraničních, tak i českých, i když těch českých neexistuje zóna moc. Uh, což, je, což je podle mýho škoda, ale já jsem, ka, já jsem každopádně odset jeden z nich a rád bych vám doporučil pár těle těch uh, brony youtuberů, který znám a, a, je, a jejich kanály budou v popisku videa, takže nezapomeňte naštívit, určitě si věřím tomu, že si zasloužej nějakou tu vaši pozornost, aspoň na chvilku jenom dejte jim aspoň šanci, protože hej, každý si zaslouží šanci, že jo? Doufám, že i já. Ne, já ne. No, každopádně vám tam teda dám ty uh, popisky k videu uh, k videu do uh, no popisku videa vám dám link na ty kanály a uh, na ty kanály a jeden z těch kanálů bude teda jmen uh, kanál Krajkouda, což je jeden samozřejmě z broníku, jeden z těch, jeden z naprosto fajn lidí myslím si, že byste, myslím, že to uh, vůbec není špatný se na ně podívat který on vlastně dává hlavně krajkord dává hlavně na YouTube videa právě z těch mm, srazů, takže se jestli, jestli vás zajímá něco málo o bronicích nebo co dělají, jaký jsou, tak se můžete k němu třeba podívat. vlastně teď jsem si vzpomněl, že existují i další jiný testy, ještě lidi, kteří dávají uh, vlastně testy, videa růz, vlastně z různých větších srazů a větších akcí, takže všechny testy lidi, kteří dělají testy videa, z těch srazů vám dám do popisku videa. A potom je ještě jeden, který ho znám, a to je Blesk. Jeden uh, opravdu fajn chlapík, uh, fajn chlapík který, uh, má, který ho mám fakt rád. Sleduju, uh, uh, někdy se dívám na jeho videa, upřímně řečeno, on natáčí jenom videa, vlastně jenom videa z her. A myslím si, že ty jeho videa docela stojí za to se podívat, protože, hej, jako, když jsem se co jsem se na něj koukal, tak si myslím, že si šanci zaslouží. Myslím si, že si zaslouží nějakou tu pozornost. Má asi tak přes 70 odběratelů, co jsem koukal, a myslím si, že to není vůbec špatný. A jako fakt se hodně snaží. Fakt se snaží a normálně má, získal si moji pozornost. Myslím si, že by, moh, že by si mohl získat i tu vaši. Takže doufám, že se na ně podíváte. Dávám vám samozřejmě link do popisku videa všech. Dávám link do popisku videa všech těch lidí, broníků, který znám a který dávají videa na YouTube z Česka a pokud by vás to zajímalo, můžete se na ně podívat. A já doufám, že, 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 se vám to bude líbit a že se někteří lidi, o čemž nepochybuju, se zachovají jako ně, tak trochu svině a budou hodně hejtovat. A nebojte se mi pro jsme silní. My se toho nebojíme. Vím, vím, že se tady možná předvádím jako úplný idiot, ale snažím se vám říct, Snažím se pouze říct jenom, že... Jakoby... Snažím se vám to říct co nejlépe možným optimistickým způsobem, takže asi tak. Pravda, svou řeč jsem si moc nepřipravoval, bohužel, jsem zvyklý na improvizaci. No a to bude asi všechno. Řekl jsem vám všechno o sobě, řekl jsem vám všechno o tom, co si můžete na tomhle kanále čekat. Uvidíte teda ty popisky v, v linky v popisku, ty linky v popisku. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. No, a to je vše. Takže, dámy a panové, douf, jestli se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, odběr. By the na to, že jsem dvě videa z, z, těch menších gameplayů, na který se můžete podívat. Uh, a doufám, že se vám tohle video líbilo, do, líbilo i když pochybuju o tom, ale snad jo. Pokud ano, určitě můžete dát like, nebudu se zlobit za žádný odběr, ale nebudu vás nutit, to je pouze na vás. A já, no a budu se těšit u dalšího příštího videa a nejspíš budu už natáčet další herní video, který dost možná vyjde ještě dneska, takže se máte na co těšit. A hlavně je tohle dělaný, hlavně pro broníky, hlavně teda no, ale hej, uvidíme, kdo, kdo všechno, komu všechno se to bude líbit. Takže já jsem Magic Sword. Jsem rád, že jste se na tohle video podívali, a uvidíme se příště. Mějte se. Ahoj. Ty to je fakt dobrý.